Ruční stavění májí má na Jižní Moravě velkou tradici. V některých obcích staví máju pomocí jeřábu, ale v některých stále zůstávají u tradičního ručního stavění máje. Například ve Velkých Pavlovicích má ruční stavění máje již dlouholetou tradici a již spoustu let je koordinátorem pan Josef Dostoupil. Jaká je tradice ručního stavění máje ve Velkých Pavlovicích? No, já si to ani nepamatuju, protože tady od jak živa se stavělo jenom ručně. Tady možná jednou tady byl jeřáb a to se stavěla mája před Sokolovnou. No a jak člověk už to nebyl na to zvyklý, tak se zlomila a od té doby si nepamatuju, že by se stavila jeřábem. Vy jste tady vlastně vyhlášený na stavění máje, takže pokolikáté jste letos šéfoval stavění máje? Tak je to moje jubilejní mája, je to 51 roku, co jsem začal a jeden rok jsem vynechal kvůli těžké nemoci, takže toto je moje postavená 50. mája. Můžete nám popsat, jak to vlastně probíhá ten proces postavení té máje, co je na tom nejsložitější a jaké různé nebezpečí to skrývá? Nebezpečí jsou veliká. Sami jste viděli, že tady je hodně, jak se říká u nás, čůhačů, aj těch malých a člověk to musí trochu řídit, aby se něco nestalo. Kolikrát za tu éru, myslím, třikrát se mě stalo, že se mája zlomila. Ale já jsem dělal 22 let na městském úřadě vedoucího služeb, tak už jsem si i tady tu jamu, jak se říká na tu máju, udělal tak, aby nám to pasovalo. Ta jama je udělaná pro velký máje, tady jsme stavěli, dejme tomu, až 45, 46 metrů, proto je tak mohutná a je, dá se říct, bezpečná. Protože tady je to z betonu udělaný a ta mája nemá kam utíct. Ani doleva, ani doprava. Může, když by spadala mája, tak bude padat akorát mezi ty holoviny, co je stavíme, a mezi chlapů. Když až začne něco praskat, tak chlapom představíáním řeknu, neplašit se, musíte vydržet a držet hlavně. A když třeba jedna holovina praskne a nemusí z toho mája spadnout. Takže za těch 50 roků ti chlapi už jsou na mě tak zvyklí. Někdy použiju i horší slovo, ale k tomu nejde. Dobré vědět, velmi zajímavé informace k stavění máje. Je to opravdu krásná podívaná, když jde mája k nebesům, ale je třeba se chovat zodpovědně, hlavně ze strany přihlížejících. Ta letošní mája ve Velkých Pavlovicích má 30 metrů. V průběhu stavění, které může trvat okolo 1 až 2 hodin, mají stárky svou důležitou roli. Naším úkolem bylo nachystat si mašličky na máju, což nahoru, na ty větvičky, a na takový velký kruh. Taky mašličky takový široký, který se bude teprve dodávat a hlavně obstarávat kluky s pitím bylo, jako to bylo naším úkolem dnešního dne. Jako. Jak se těšíte na hody? Tak těšíme se, ale má být strašné vedro, takže doufáme, že všechno vyjde a nebude nám pršet hlavně. Tak, mája je konečně ukotvena a může se jít slavit, což je zase úkolem stárků. Hlavně první poděkovat hlavnímu koordinátorovi a jeho pomocníkům. Ale role stárka na hodech ukrývá spoustu zodpovědností a starostí. Tak veselo a nahoře. V roli vlastně těchto stárků je připravit především celý průběh těch hodů, starat se o to, aby to všechno dobře probíhalo, aby jsme vytvořili tu nejlepší atmosféru pro to, aby jsme v klidu postavili máju, udělali v klidu hody, 100% si to užili, zasmáli se, zaveselili se, udělali si juchu juchu, napili se a hotovo. To byl náš účel, myslím, že se nám to zatím dost dobře daří a doufáme, že to bude i další dny probíhat tak, jak to probíhalo dnes. Jaký byl dneska průběh stavění máje? Bylo to v pohodě, nebo stalo se něco, co by stálo za to zmínit?
No, dneska naštěstí žádné patálie nepřišly, ale ve čtvrtek, když jsme máju vezli, tak tam se pár potíží naskytlo, ale myslím si tím, že tím dnešním hladkým proběhem z nás všechny nervy odpadly a už to dobré. Jak se těšíte na hody? To je, ale myslím si, že docela zbytečná otázka. My se těšíme neskutečně na hory, uděláme pro to maximum, aby jsme pobavili sebe, ale především ti, kteří tu budou, a bude to naprostá bomba, takže se budeme těšit na vás i na všechny okolo. Pan Joška dostoupil se zmínil, že letošní stavění máje bylo již jeho poslední. Co by popřál svému nástupci? Hlavně, abych měl k tomu fochmes a aby se nikdy nikému nic nestalo. Mně za těch 50 let musím zaklepat, nikdy, žádný zranění nebylo, akorát když se nám praskla jedna holovina, tak jeden mladý utíkal a zakopl o tu holovinu a skopl si palec. Tak to je všechno.